Hello? Hello? Čau, já jsem si tam nechal kufry ve vodě. Holčička si dobře hraje. Bych potřeboval na ty zlý lidi, co jsou tady. Kam to střílíš? Jsi magor. Máte rádi kečup, máte rádi kečup, čup, čup, máte rádi kečup. I kroky ty fakt. Jsou kurňovony. Teď mě budou otravovat, kde jsou. Ty vole, budeš je snad. Já myslím, že se tady chtějí to přehozit. Tak. Já se tady posadím. Dokážu běhat i normálně v sedě a na místě. To je škoda. Hello, pane. Pořád jen rovnou. Co si jsi?